Další díl čarovného Minecraftu je tady! Mente to je svět draků. Jo. Vítejte u dalšího videa. Ahoj gamere, nacházíme se právě ve světě tak draků. Já vůbec nevidím. Tak se sundej. A lepší, lepší! O dost lepší, máš krásnou sekeru. A krásnej kvantum. A kvantum, moment, já se taky nasadím. A už mám taky kvantum batužek. Nice, very nice. Můžete dát like pro další díl Světa draků a kvantové batušky, protože... Ano, ano. Máme tady další díl od té doby, co jsme ho natočili ke Gamerovi a netrvalo to půl roku. Měli jsme to takový složitější, jo. Měli jsme takový jako, ne jako spolu potíže, ale měli jsme potíže se Světem draků. Prostě nám uletěli, všichni dráci nám uletěli, no. Já jsem vám to nechtěl říkat, ale... Gamer, já jim to musím říct. Prostě uletěli nám všichni draci a my jsme je museli hledat. To nám trvalo půl roku, ale už jsme zpátky. Už to je všechno v pořádku. Jo, takhle, jo, právě, no, jakože... Jako vylítli, že jo? Co uděláš, jdeš ho hledat, no. Nevíš kde... A my jsme je hledali půl roku a prostě bylo nám to blbý to říct, protože byste nám to nevěřili jako výmluvu. Každopádně, ano. Jako jsme je našli, jsou v pohodě, někde tady jsou, jo, opravili jsme tady to, aby to bylo symetrický, takže svět je zase v pořádku. No, ano, ano. Dneska, co budeme dělat dneska, gamere? Ano, přesně tak. Jsem rád, že se ptáš, protože potřebujeme vylepšit náš obranný mechanismus naší vesnice na level číslo 3. A mezi tím bychom mohli doufat v to, že ty dvě děti... Ano, vyrostou. No jo, nejsou naše. Rozhodně nejsou naše. Ne. Vůbec. Ne, absolutně. To by ani nešlo. Jo, to by nešlo prostě, takže nejsou naše. Klidně to můžeš otevřít, dát build options a můžeš dát upgrade a předtím se ještě podívat, pokud chceš. Jo. Yes. Jo. Jo, to nevadí. No, nevadí. Ale ty máš takový ty hezký seznamy, že? No, ty máš ten seznam. A chceš taky počítat? Ne, nepotřebuju, já... Ne, já že bys to měl taky. Ale tak počkej, já ti dám zatím nějaký věci. Yes. Ale já ti nevím, jestli my jsme ho už vylepšovali, protože jsme to vždycky chtěli udělat na video a... Nejsem si jistý. Nevylepšovali, tak u něj stůj do té doby, dokud nepřinesu blok emeraldu. Yes. Čemu nám bude blok emeraldu, Gamer? Yes. Když to otevřeš, klikneš tam nahoře vpravo na modrou šipku, tak se ti to hodí na druhou stránku. A to stačí jenom blok emeraldu a upgradeujeme to? A já na to, kámo, čekám už víc jak půl roku, protože vždycky, co jsem to chtěl udělat ve videu, tak jsem na to zapomněl. Kámo, to nemůžeš myslet vážně. Hele, yes. Já mám takový problém, Gamer, já bych potřeboval upgradeovat svoji výzbroj, protože jediný, co mám v ruce, je úplně zničená ironová sekera, dragonová flétna a pomoci, mám v kvantovém batůšku něco? Ten není můj meč, já jsem asi přišel o svůj meč, Gamer. A můžu si vzít tohle. Můžu bojovat s tím normálně. Ok, budu to bojovat. Co máš? Meč. Jo, to na ty koně, jasný. Můžeš jako. Koukej, takhle z dálky tě spinknu. Zkus do mě boxnout. Počkej, zkus do mě boxnout normálně. Či? Já vím, že to je. Ne, zkus to. Zkus to, Gamere. Já nemám helmu, vypíneš mi oko. Ne, zkus to, pojď, Gamere. Zkus do mě to pinknout. Ty jsi tam nedal. No dobře, jak já tam dám. A co stalo? Yes, vyrostla! Jo, ale počkej, já jsem zjistil, proč to nefunguje. Protože my to máme na dvojce, musíme to dát na pětku. A pak se to dá vylepšovat. Ale jako vadí mi, že tam to tlačítko je a že ti jako bajtí na to. Víš, jako jo, že... no to byl pěkný bait teda. Takhle, jak já to zatím položím prostě. Jo. I ten, jo, ten druhý, já jsem ho dal sem, do toho inventáře. Ok, nice. Já nevím, jak se nám to povedlo teda, ale... Jo. No prostě zdvojili jsme emeraldový blok. A nebo ty jsi u sebe možná měl? Ne, já jsem neměl. Já jsem tady našel, já jsem běžel a ty jsi tady dropnul a tak já jsem ho sebral. Jo, já jsem ho dropnul, utíkal jsem dál. No. Počkej, je nezaměstnaná? Já vím, že tady máme někoho, kde je nezaměstnaný. To můžeme zkontrolovat, já ti ukážu jak. Pojďme do naší hlavní tady... A jdeme všechny svolat. Radnice. Ano, hele, teď všichni jako... zastavíte, co děláte a půjdete sem. Normálně vám to takhle říkám. Hele, svolat. Okay. Hele, tady to je ten William. Kámo, co se stalo teďka? Kámo, někdo se hrozně jako... A ne? My tady... Game ne?
Ano? Pojďme pomoct. Tady jsou buglí typci. Umírají nám. Jo, já jsem dal u ní higher, ono mi psalo, že jsou v okolí. Dobrý. Kámo. No. Meceňáši. Počkej, to šlo do tebe? A to jsem to ani neřekl dobře. To on tě fláknul? Au? Co děláš? Ne, já jsem dal, že haj. Proč do nás mlátěj? Au? Co jo, ti takhle. Je? Ty to jsou naši zaměstnanci, ne? Já jsem dal hire, jakože zaměstnat. Hej, co vám je? Tak je sejmem, nedá se nic dělat. Jakože, sorry, ale... Co si jako myslej o sobě? Ten do toho zrovna nešel, gamere. Ne, šel. Jo, dobře. Hej, oni nám mlátěj tady do všech. Počkej, cože? To je naše socha. Kámo, co děláš? Co děláš? Co se myslíš vůbec? Kámo, co to je? A už je po všech? No asi jo. Ale podle mě do nás neměli jako útočit. Tak jo, gamere, už jsem vybavený. Vzal jsem si meč, vzal jsem si Fire Dragon Sword, který má 25 attack damage, takže budu trochu použitelnější. Lambrčeka nemám vůbec jako zaměstnanýho, my jsme ho asi vypli od někač. My jsme ho vypli, protože on nám tady furt sázel a sekal, že jo? Jo, ten byl tady, to si pamatuju. My jsme totiž neměli podle mě lidi, že jsme ho jako vyhodili, aby jsme mohli mít farmáře dočasně. Asi jo. A farmářka potřebuje sekiru. Klasika, no. Ty máš pro ní sekiru? Tak jako dám jí mojí, no. Zrovna jsem si ji vykraftil, nejsem z toho nadšenej. Když jsem ti dal? Nemáš cobblestone? Ona nechce železnou. Máš kobl, ty určitě budeš mít kobl. Nemám kobl, ale podívám se do svého zázračného batušku, ve kterým mám 4 vytrskuly, ale nemám tam cobblestone, bohužel. 5 minutes later. Tak jo, tady máš kobl. Vybilo jsem ho na tebe. Jo, ona by to mohla sklízet ty rukou. Hele, sleduj Linda, jo? Koukej. Tak, přijdeš a děláš. Trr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 r. Víš koho? Z toho TikTokera, toho... Černocha. Jo, jak ukazuje takový ty věci, se, co lidi nechápu. Takhle se sklízí. Ano, yes. Ano. Dal jsem jí 3 sekirky. Ona je furt nespokojená. Kámo, to už musí být spokojená. Ne, ona je furt nespokojená. Gabriel, mám to udělat? Řekni, já to udělám. Jenom řekni ano. Ne, mente, nebudeme posílat do důchodu, já si myslím, že to je naprosto pořádku. Řekni ano, já ji pošlu do důchodu, normálně hned ne, teď. Ne, to je dobrý. A tady ta taky není spokojená. Ona potřebuje 32 Dark Oak Fansu. Ale tak půl roku je půl roku. No jako jo, možná za tu dobu prostě co, ale my jsme hledali draky, já se omlouvám prostě. Jo, ono stačilo, se do něj bouchnul. Okej. On se zpamatoval. Ne, on šel trucovat ven, kámo, stoupnul si tady k baráku a teď jde dovnitř. Vidíš, jo? Jo, vidím. On šel ven, tam si stoupnul na chvilku, že jej nemlaj do mě. A furt je naštvanej. On má... Makej, dělej, nebo tě rozsekám. Přišel to bude mečem. Máme ho, vidíš? Chceš, aby šel do důchodu, gamer? Já fakt bych je nechal být. Nechme být, on už je starší, on se možná potřebuje vyspat na to, on nebyl připravený gamer, na půjde to, do že důchodu. Budeme já ho tak normálně, štědří. Tady ten že... Dragon Sword ho pošle přímo do důchodu, ti říkám. Ne, chudák. Kámo, pojď, vylepšíme to na trojku a budeme mít konečně tu policii. Ať tam dáme ty naše nové občany, máme 3 nezaměstnaní. Co teda potřeba vylepšit? Máš ten papírek ode mě? Jo. Když s ním klikneš pravým do vzduchu, co ti to napíše? Že to potřebuje 38 cobblestone wallů, jednu oak fence gate, redwood, spruce wood, oak. Já tak nevím, já mám tolik spruce. Já mám redwood, cobblestone wally, ty si myslím, že jsme kraftili dřív. To bylo 30. Myslím, máme spruce dřevo, to je jako jediný, čeho bych se bál. Proč se spruce, to nemáme. To nemáme vůbec. Ale ten spruce vyjde asi natěsno. Jo, dávej.
Jinak ona už, Kam šla? jestli, no, jde k tomu. Takže doufám, že to stihne postavit dneska. Rychle jí to dej, ať to stihne postavit, no, když já se bude spat. dát. Já se spat. Rychle. To nevím, to ona stejně půjde. Ale... Rychle, rychle. Aha, spojím. Oni, jo. Ušla, co? Ne, ona je zasekla. Ne, stop. Yes. Stihl jsem Ne, to? Ona stejně jde do baráku a pak... Mám jí fláknout. Já jí fláknu. Já, gamer, řekni to. A já to udělám. Kam šla? Ona šla do toho pokojíčku, podívala se, zjistila, že aha, ono je ráno, tak jsem se asi spletla. A teďka půjde zpátky do jejího buildersatu, anebo půjde rovnou stavět. Tady nějaký dvojitý plot, to je divný. To se nějak budlo. Vidíš to? Jo. Ale ono to pak zmizí, takže... No jo, ale ale mám dej to. všechno teď. Teď mám jo? úplně všechno. No, tak pak to dáme rovnou na trojku. A vidíš, jak už tady kobl. Vylepšuje. Velký No. upgrady, velký upgrady. Takže tady to vlastně bude naše centrální policejní hala. Ano, v podstatě. Bude A... chránit naši vesnici. Vypadá to jako Guard Hezký, Tower. moc hezký. Vypadá to jako bunkr. Vypadá to jako Jo, bunkr. tak. Tady je ten král. Aha. Tady je král. Aha. No a tady vlastně, když klikneš na to hire, tak my potřebujeme někoho, kdo bude silný, takže Eliota. Naklikneš ho tam. Kde to udělám? Dáš manage workers. Nesně. A teďka vidíš zelený to, co ty Jo. potřebuješ. Jo, a Hire. vlastně vidíš. Yes. OK, Yes. a co Na dělal Elliot medical. předtím? Tak. No jo. Elliot je tady chasník. Nebyl předtím dřevo vůbec? To jo, možná díky tomu má i tu sílu, no. Teďka je otázka, co on potřebuje. Jo, už potřebuje meč, ale ten už mu nese, náš kámoš, anebo mu ho můžeš dát. A Já kámo, tě no, s tím flashnul. kopím, co máš. Že co? Fakt? Kdyby, jo, ale neumí asi diamantový, protože to ještě je na nízkém levelu. My to máme na Okay. jedničce, no. To je slabý. To bych chtělo vlastně jako... Neříkám nic, ale... Hele, savana. Nevím, co tady dělá, ale je tady. Je, ta ještě nevyrostla. No, u policie budeš taky pracovat, neboj. Jo. No. Ale vlastně ta Guard Tower, čím víc se vlastně vylepší, tím dál potom oni můžou chodit. Takže on teďka může chodit na nějakých 80 bloků. A když to dáme na trojku, tak je to skoro dvojnásobek. OK. Ale Savana, Savana vyrostla a chce práci. Jo, ty ježiš, ta tady byla, dámy a pánové, byli jsme u toho, jak vyrostla. Ty, je podívej se to na tak, ní. Roste jak z vody. Ano. Tak, jo, ne, on mu to dal, on mu dal stone Aha, novej tak i nice. Ironovej, tak já Ten mu dám ironový ještě jsem dal já. Jo. Ale on ho nemůže použít, takže... Jo, on chce armor ještě. Je, ty klidně si může vymýšlíš. Gold. Počkej. No tak je to obránce a pak my je můžeme kámo posílat. Normálně na tréninky. To znamená, okay. Že můžeme udělat Combat Academy. OK. Jestli chceme mít jako silný bojovníky. Pak můžeme udělat archery, jestli chceme mít lučišníky. OK. Takže dá se to jako vymazlit, by jsem chtěl říct. Určitě tady máme hromadu nějakýho, jo, tady je. A co ledra, ale ne? Tak já mám ne, zlato tam bylo určitě taky, dle mého iron bude nosit, já mu to zkusím iron dát. Iron nebude nosit, si myslím. Hele, já udělám zatím kožený, kdyby náhodou. Ale ne, je tam zlato, to on nosí. To tam bylo to je jako pravda. Určitě. Okej, okay, tak udělej zlatý. Já jsem mu teďka dal iron, kam on si tady sednul na zem. Cože? On si usnul. Jo. Kámo, on tady sedí a spí na zemi, pojď se podívat. Co? What the fuck? Jo, a ona dostavěla teďka. No, on Iron nechce, kámo. Tak asi chce upgrade. Asi chce upgrade, no. Asi a tak jo. To jsme mohli vylepšit. Tak počkej, ale co dřív? Možná na trojku, jak jsem původně chtěl, yes. Tu policii. Mhm. The next morning. Jo, už jsem jde, kámo. Už jsem jde. Na moment, jak to dokončí, tak ti ukážu jednu specialitku tady vedle. No, tak to se těším. Jsem zvědavý, co tam bude dít. Protože tě možná zajímá, proč jsme to vylepšovali třeba na trojku. Jako mohli bychom ještě na čtyřku, ale já si myslím, že možná i ta dvojka mohla stačit. A pak pochopíš. Dobrá.
Tak pojď. Teď už bys to měl stihnout tenhle den. Ale my zase budeme muset rozšiřovat naše sídliště, aby jsme měli zaměstnance. Prostě no, paneláky budeme stavět. Nedá se nic dělat. Můžeme vylepšit vlastně i ty ostatní treehousy, protože asi vím, jo. Že jeden máme na trojce jenom a jo, tak když uvidíme. Vylepšíme všechny tři, tak budeme mít tři postele, že jo, navíc. Ten čtvrtý, ten už je jako vylepšený. Máme teďka bohužel jednoho bezdomovce. Ne, jako, co se dá dělat, to je prostě taková výpomoc. Za Emeraldy jsme si ho koupili prostě, tak. Že... Jo. Tak už torčkuje. Má tady ještě nějaký levitující části, no, tak jako jsem zvědavej na to, jak to dodělá. Nebo jestli to bude jako levitovat. Nebo ona si šla pro torče. No, ona ho nepotřebovala. Ona si šla pro torče. Tam dala jednu torčku a co to? Možná si říkáš, proč tady jsou levitující mosty, že? Mezi kterýma vlastně jako nic není, je to ano. Tak? Ano, říkám si přesně tohle, gamere. Ano, to jsem rád, že si kladeš tady tu otázku, to znamená, že jsi aspoň trošku chytrej. Ano. A možná si pamatuju, že jsem říkal, že tady to bude taková jako ultimátní policie a současně i obrana naší vesnice. Ano. A možná si všiml, že že tady je taková zajímavá barak věc. Tower a my tam budeme dělat věže. Ano, na každý ano. Té straně. A tím, že jsme si to vlastně vylepšili na úroveň 3, tak to znamená, že ty věže můžeme mít 3. Říkal jsem si, že... vidíš, tady není. Teď už to dává smysl, ano. Vidíš? Teď už to chápu. Tady není, ano, tady chybí. Ano. A když bychom to vylepšili na úroveň 4... Tak budou 4. Jo, a když to vylepšíme na úroveň 5, tak pozor, tam je chyták. To nebude žádná další. Ano. Já jsem to věděl. Jenom vlastně, když to vylepšíš na ten 5. level, tak se ti neodemkne další věc, ale odemkne se ti, že tu věž můžeš vylepšit už jako na úroveň jako 5. Víš, že my teďka, jak to máme na trojce, tak i ty věže můžeme dát na 3. Takže my teď prostě můžeme dát jako build. Jo. Jo, a můžeme postavit všechny ty 3 věže, ale ty by měly být jednoduchý na materiály, je to tak? No, jo, to je to tak. Jo, poměrně jo. Takže jsou postele, takže oni tam budou spát. U všech bych dal ten první level zatím. Myslím si, že to bude mít postavený hned, tam jsou 4 suroviny. Když si jich vezmeme 2 staky od každý suroviny, tak to ona postaví během 10 vteřin. To bude hrozně rychlý. Jako jo, no. A budeme mít kámo úplnou pevnost tam postavenou, tyjo. To se mi hrozně líbí, jak vlastně tady ta budova je, že postavíš budovu a v té budově pak stavíš další jako budovu, další budova, chápeš? No. Aha, jo, hele, potřebuje 12 oakwoodu, jednu postel. Počkej, oakwoody vezmu, tak hotovo, mám na všechny. Oakwood sleby. To postel červenou? A bílou. Jenom bílý postel tady jsou, pravit. 40 koblů a 8 torček. Nice. Klidně až potom ona už staví? Yes. Jo, ona staví. Yes, tak jí to tam narve, ať má plná. A už jde zpátky. Na chvíru, kamo, zrovna teď to si děláš. Zrovna prostě přijdem a jde zpátky. Na každou potřebuje jednu postel, tak uděláme takhle, bum, hotovo. Tak, dáš jí to? Jo, už to má všechno, co, ona se musí vrátit. Oh, jak si to rozšířila tady, ne, to je hustý. Vyresetovat se a jo a jo. Jako je hloupá, ale prostě je chytrá. Ne, proč si to všechno dala? Ona si to odložila, viď? Jo, ona si to odložila, já jsem jí to všechno dal do inventáře a ona to tam vrátila. A teď vzala tam jenom jednu surovinu a jde, tak jej to do toho inventáře zase narvu. Yes, sir. Dej to do toho inventáře, tu postavu. Já jsem jí nastavil všechny ty, ať to staví všechno. I ty ostatní rovnou. Kál, ty jsi to stihl tak těsně, tu postel. Ona jí teď plácla, ty jsi to tam dal a v tu vteřinu jí tam dala. Yes, kámo, a sleduj teďka. Pojď se podívat tady ze zhora, bych se možná šel takhle koukat. Jo, to je dobrý. No jo, už to tam roste. Jak to bude vysoká? To bude jako věžička, to nebude zase jako... To bude malinký, no, tak je to level 1, no. Tam bude jako ochol, víš, že... No jasně. Jako nevím, jestli byl dobrý nápad to vlastně dělat v nížině, jestli se tyhle věci nedělá jako na kopci. Ale to je jenom taková jako... Jako... Jako...
Jako, ale ta by se dá vylepšit, jo. Ta by se dá vylepšit, či bude vyšší. Já si myslím, že ten rozhled bude krásný. Kamo, tohle je věž? Jako, sorry. To je spíš baráček, jako... Ale dobře, ale oni tam můžou bydlet v tom rovný, takže to je rovnou, takže to je jako dobrý. Když tam už je ten dle mého na... Dle mého... se to má vylepšit, víš, taky na trojku, aby to dávalo smysl, chápeš, protože my tu hlavní budovu máme na trojce a ty věže můžeme vylepšit jako na trojku. Chápu, jo. A můžeš zaměstnat, mente. Počkej, já musím první tam skočit, protože ona se tam odháže všechny ty věci, co potřebuje a půjde zpátky. A to musím zabránit. Manage workers, tak ho tam dáme. Williama. No, čekal jsem, že to řekneš. Klasika, samozřejmě. Tak jako má největší sílu, tak to by dávalo smysl asi, ne? Mhm, určitě. Okay. Tak a jo. Možná bychom mohli dát někoho vlastně tady do naší, jak tady máme knihovnu, aby se někdo učil. To že teďka tady je Ele. Ty jo, kámo, děláš si srandu, Elena? Podívej se na ty statistiky za tu dobu, co jsme ji tady nechali. Co? Ta se dobře vyštudovala. Kámo, tak tam dejme tam Elenu. Má sílu 9, teď je nejsilnější ze všech. Můžeme dát do... dej fire u ní. Yes. Dal jsem tady Elenu, teda tu ustavaná. No a podívej se, kámo. Kámo, tak to je. Kámo, to je jiná Xena. Velmi dobře. Kvalitní žena. Tak Savana tam už běží. No a já se obávám, že to nestihne dostavit tady to. Já jsem si šel lehnout. Dobré ráno. A ona nejde spát, ona normálně staví. Nevím, jak je to možný, ale nevrátila se domů. Nedostihnul si možná lehnout nějak zajímavě třeba. Asi si slehnul zajímavě. Každopádně dostavila i druhou věž. A to znamená... Že a může to jít stavit třetí věž. Ano, a? A další pracovník. A to bude Elena, no jasně. Ta je, tyjo, síla 9, tyjo. Tak pojď Elo, nemusíš chodit domů, máš všechny věci u sebe. Ne? Dobře, tak to neřeš. Kam to podívej se na ní, ta vypadá jak ninja, tyjo, úplně, že co? Hele, podle mě jí chybí postel. A chce luk, kámo, a chce luk. Podle mě stavitelka nemá postel a nemá Oakwood sleby. Já jsem jí dával, kámo, postele. Já jsem jí dával 3, ona si to dala někam, i ty slaby. Kámo, tak Elena, tady bude nejsilnější. Jo, to je jasný. No a tím pádem máme místo na bydlení pro další dva lidi. Asi jo, pojďme se podívat do té hlavní kroniky, jestli nám to, jestli se to zaregistrovalo, víš, jako obytný. Že tam jsme měli 15. Jo? Je to tak? 18. Protože nice! Ale overall happiness už není 10, ale 9,2. Nejsou spokojení, To je nám líto, ale prostě musí se s tím vyrovnat. To je furt dobrý. 9,2 je furt dobrý, jako štěstí tady. Ale hlavně jdej tu postel, kámo. Kámo, jak má... Fakt jako... Ona jí ztratila, ona bez tak to dala tomu deliverovi a on jí dvodne z někam. Bez tak. Já si myslím, že jo. Jako já si můžu jít k němu podívat a ještě ty sleby. Ale má jí v ruce, kámo. Tak já nevím, co dělá. A ty sleby? Teďka jsem jí dal tu postel, no. Ty sleby prostě ztratila někde. Já nevím, já jedu tu vycraftit. Já už jí dal. Deliveryman měl stack prostě u sebe. Ale ono, dle mého, věc, kterou bychom měli udělat, aby naše vesnička fungovala líp, ano. Jsou ty delivery menu, protože vlastně to je automatizace té kolonie a potom bychom měli naučit i ty lidi některé věci si jako craftit, aby jsme tady nedělali třeba ty sleby. Já vím, že něco se dá naučit, takže to si myslím, že bylo docela jako důležité, aby jsme tady nechodili jak blázínci. Jako jo, tady ty věci se automatizovat přesně, protože jako to dřevo může těžit, že jo, ten dřevák. A prostě pak tady může pak být se nějaký, to může zpracovávat tak, prostě, nějaký krafťák, který to bude dávat všechno do něčeho. Jo, ale jako myslím si, že vesnice už se nám jako krásně rozjíždí, dámy a pánové, protože, jak můžete vidět, naše policie sice jako nevypadá moc drsně, ale to přijde. A už to přišel, jak se leze tady nahoru. A pak je můžeme vyškolit, naše policajty. Nice. Jak jsem říkal, je tam třeba ta věc na
je tam na, je Combat Akademie, podíváme se, když je Combat, jo, Combat Akademie. OK. Se dá postavit, tyjo, to bude něco úplně šílenýho. Mě zajímá, jak ty akademie vypadají. Mezi tím, než to dostaví, tak já jdu vzít tu srandu a jdu to vycraftit, že bychom se koukali, jak ty akademie můžou vypadat. A pak je ještě, ne akademie, se jmenuje jinak, ale je to z Archery. Archery Tower, myslím. A jasný, na a tam, lukostřelbu. Jo, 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 a tam se můžou právě zlepšovat, že jo, v lukostřelbě, nečekaně. Překvapivé, ano. Ano, ano. Ale vzal jsem tady Zoe, která jsem měla jako nízkou úroveň jako síly, ale prostě aby tam někdo byl jako teď zaměstnaný. Jasný, to a je začalo důležitý. To tady žít. A hlavně se nám uvolnilo místo, protože tím pádem se nám můžou nastěhovat noví lidi a budeme mít víc zaměstnanců a můžeme znovu obnovit některé pozice, jako třeba dřevorubec, což se nám bude hodit a tak, a můžeme vzít asi dalšího delivermana. Jest, tak pojď. Kámo, to je velký, já to mám v ruce, podívej se. Kde jsi? Jo, to je stojana na meče. OK, hustý. Vidíš to? Tak já ti to půjčím. Máš takovou tu kouzelnou hůlku? Jo, jo, mám. Tak s ní klikni a ukaž. Jak se to jmenuje? Jo, ono ti to vyhodí Combat nahoře. Combat Academy. Wow. Wow, OK. Okay. A počkáme, to budeme mít Dark Oak. Tak král, nemám jídlo, potřebuji jídlo. Okay, na. Máš jídlo, nabízí jídlo. Dík. Tohle je Combat Academy, jo. Jo, Medieval Oak, to je asi to, co budeme dělat. To je dobrá, to je pěkná. To je fajn. Ale nevypadá to moc jako Combat Academy, dáš tam maximální level? Jo. Jo, to už vypadá jako... To už vypadá poměrně jako Combat Academy. To je jo, jako... tady mají ty na ty mlácení, víš, že do nich... To je hustý. Ty damy. Jo, jo, figuríny. Jo. Nice. Paráda. No, tak to jsou věci, které nás čekají v nějakým z dalších dílů. Dneska se nám úspěšně podařilo rozšířit naši vesnici o pár lůžek a zjistili jsme, že máme fakt super člověka, který je chytrej, pracovitej a bude nám dělat ochránce naší vesnice a v tuhle chvíli spí. V tuhle chvíli spí, ale je to, hele, je fakt jako super člověk, má všechny věci na devíce a to se nám líbí. Takže to je pro dnešní díl Světa draků úplně všechno. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budeme moc rádi, když nám dáte like. Pokud ještě pořád nemáte odběr na našich kanálech, tak byste to mohli napravit, klikněte na tlačítko zvonečku, aby vám neunikl žádný další díl a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj! Shit, I've been working love.